Zdraví všichni a těch hráčky a vítejte zpátky doma v našem Mad City, což je jedna z mých nejoblíbenějších her, samozřejmě v Robloxu. Už jsme ji dlouho nehráli, oni vycházeli updaty, které nebyly zas až tak zajímavý, tak jsem si říkal, že ne, ze všech musím točit video, ale tentokrát vyšel update, na které jsem se fakt těšil a je to docela obsáhlý update, přibylo tady spousta věcí a hlavně jedna úplně největší, který se bude týkat celý tohleto video, ale samozřejmě, tady bylo nebo nebylo, minimálně pěkný obraz, ale samozřejmě my jsme opět tady vězni v naší věznici, takže aby jsme úplně začali, bude úplně asi nejlepší utíct. No, zas tak těžký to nebylo, já opravdu to vězení znám už jak svoje boty, protože mě by zajímalo, kolik dílů jsme tady z téhle série už točili, protože si myslím, že to bude opravdu hodně. Nicméně, vezmeme si tady naše auto, možná by se mohli vzít hyperdrive, protože ten mám pocit, že jsme minule nakupovali, když jsme nakupovali těch 100 ranků, že jo. Já si ani nechci připomínat, kolik to stálo, jo. Takže bez keců pojedeme a rovnou se pojedeme podívat na letiště, protože tam by měla být jedna z těch větších věcí, které přidali v tomhletom updateu a já se na to chci kouknout osobně, protože to jsem čet, je to opravdu zajímavá věc. Tak kde pak, já už to vidím, to si děláte srandu, ježiš a ta cena, to snad ne, jednak teda se to dá takhle krásně podjet, jo, to je výhoda, ale dámy a pánové, tohle je letadlo, který přidali, je to teda taková stealth stíhačka, nevím jak úplně přesně se jmenuje, ale jednak stojí 6 milionů, to je strašně moc, já když se tady podíváme, asi 250 tisíc, koupím za 1000 robuxů, to už je opravdu dost reálné peněz a tohle stojí 6 milionů. To je jako možná to někdy koupíme. On neříkám rovnou, že ne, ale tyhle budu muset šetřit. Pokud mě něco koho zajímalo, tak jednak je ultimátně rychlá, jednak dokáže schazovat tyhle ty bomby a jednak, co je největší výhoda, můžete být neviditelný. Úplně nevím, jak to funguje. Neskoušel jsem to a ani jsem nekoukal moc na videa. Takže možná bychom to někdy opravdu měli vozkoušet, ale jako téma kořina. To je jako to 6 milionů, kdyby to stálo aspoň. Vemte si, že i tuhle tu stíhačku nemáme a to stojí 4 miliony, ta stojí ještě o třetinu víc. To je strašně moc, ale jako nebudeme se o tom vůbec bavit, jo. Zatím já moje peněženka se zotavuje ještě z toho minulejška, ale když už jsme tady, tak rovnou si můžeme nasednout další helikoptéry, kterou samozřejmě už máme koupenou, pokud se nepletu, je to naše jediný vzdušný vozidlo, který máme. No a samozřejmě tamhle na obloze už jste si určitě všimli něčeho, co ježišmarja, tady. Wow, my budeme muset prozkoumat město, protože tady se toho dělo víc, než jsem tušil, že třeba tady ten meteorit určitě tady naleží. Toho bych si všimnul a těch komínů nekřivo taky, takže na to se podíváme potom, ale na co já se chci podívat je samozřejmě nový heist, který tady přibyl a je to v podstatě tohleto letadlo, zvláštně je, že se v podstatě nezobrazuje na mapě, já bych skoro až řekl, že to je nějaký tajný heist a jako moc lidí o něm ani skoro zas tak neví, protože jak říkám, není na mapě, nevím jak moc se otevírá nebo zavírá, ale pokud vím, je těžký a možná budu mít problém s tím ho udělat sám, že kouká se na nějaký návody a vždycky tam týpci třeba měli pomoc, protože to není úplně tak jednoduchý, myslím si, že úplně jednoduše to začne tak, že takhle What? Co? Můžete mi, cože? What? Co se právě stalo, ono? Já jsem ztroskotal, nebo jako prosím vás, co to je? Dobře, zkusíme to znova a já teď úplně nevím, co se děje, teď jako otevřený to je. Já bych v podstatě měl jenom vletět dovnitř a mělo by to být OK, tak anebo, ne, v pohodě, jsme vevnitř toho obřího bombardéru, který jste viděli na ty obloze, do kterého jsme teď vlezli a samozřejmě není to tady jen tak, protože já mám za úkol tady hledat takový speciální věci, kterou nevidím ani jednu, ale jo, už ji vidím tady dole a v podstatě to je fúze, což je teda nějaký, hádám, palivo nebo něco, co rozhodně potřebujeme, protože jak vidíte, tady pípá alarm a mám pocit, že se tady potom spustí odpočítávání bomby. Mimochodem je tady i nová zbraň, kterou potřebujeme, což je tohle ten crowbar, což je teda samozřejmě páčidlo. No a mým úkolem, pokud jsem to správně pochopil, ještě jsem tady nikdy nebyl, takže teď to zkoušíme, je to, že byste měli sbírat tu fúzi a měli byste tady běhnout do kokpitu a tady krásně ho můžete dát a potřebujete jich samozřejmě 6. Nevýhoda je, že můžete nosit jenom jeden na jednou, nemůžete si jich vzít hned 6 a pak je tam všechny pěkně plácnout. Tak to nefunguje, musíte je tady postupně hledat a mám pocit, že ty lokace těch fúzí se nemění. Ale já jsem neskoumal, kde přesně jsou, takže bude to hodně punkový. Nevím, jestli to stihneme, jak říkám, mnohem snažší by bylo, kdybych tady měl kámoše, který by mi pomohl, ale nemám kámoše, co by hráli Roblox, bohužel Štěpán už se mnou hrát odmítá. Ale vypadá to, že už máme 3, takže by nemuselo
být tak těžký najít, ale trošku se bojím, že ty zbylí tři budou v tom spodním patře, což znamená, že přece jenom ještě jako třikrát běžet tam a zpátky zabere nějaký čas. No a samozřejmě to není ani vůbec jako základ toho samotného heistu, protože tohle všechno děláte jenom kvůli tomu, abyste dokázali utíct. Protože zbytek je samozřejmě o tom, že vy páčidlem rozbíjíte tyhle ty bedny a z toho získáváte ty peníze a to je v podstatě všechno. Tak jednu fúzi, kterou jsem viděl tam nahoře, byla tady na tom světle, ale jelikož mi zbývají ještě tři, tak si úplně jako nejsem jistý, kde jsou, protože ať tady koukám, jak koukám, tak tady žádný jiný, ne hele, tamhle ještě jedna, tak ještě jednu budeme hledat, tak ještě, jo a ta je tady, dobře, takže víme lokaci těch všech, nebylo zas tak těžký najít, ale samozřejmě bude těžký to stihnout všechno včas, takže já tam rychle doběhnu, rychle to tam dám a snad to stihnem. Tak, ještě jedna poslední nám chybí, tak snad to stihnem, protože tady to odpočítávání jako mě trošku děsí, ale tak snad to udělali tak, že to zvládne i jeden hráč, ne, to jako já myslím si, že se tady neflákám ani vteřinu, takže bych to měl stihnout. Tak, kde byl ten poslední, já jsem to zapomněl, ne, je tady, já si to pamatuju moc dobře, ale počkejte. Ty vole, já mám pocit, že slyším ještě něco jiného, ale hlavně, prosím vás, jak to seberu, ne, mám to, dobrý. Dobrý, ale už to začíná nějak jinak pípat. Už to, ježiš, to je nějaký odpočítávání ty bomby. Ježiši Maria, já už vidím, jak mi tady umřem. Ty ve, dělej, možná jsem to opravdu měl hrát radši na public serveru, protože ostatní hráči by se mi tady hodili, jinak samozřejmě můžete to vykrást. Jednak, počkejte, tady to můžeme zmáčknout. Tak jo, je to zelený, ale odpočítávání se nespustilo. Nebo se zastavilo? Zastavilo? Já nevím, ale tak minimálně teď už bychom měli co nejdřív tohleto rozbít, protože koukejte, získáme 5 kilo za jednu bednu, takže bychom měli co nejvíc. A lidi, slyšíte to? To je odpočítávání ty bomby a já jako nevím. What? Co? Ono, já rozumím tomu, co se stalo, ono mě to, ty kráso, co? Ono mě to zabilo, ale, sami jste viděli, jsem se tam neflákal, jako možná, ty kráso, tak to je na prda, i tak to rozhodně nemůžete dělat sami lidi. Pokud nemáte kámoše stejně jako já, tak jste v pitli, protože podle mě reálná šance, jak to udělat, je být tam ve dvou a více lidech, protože vy nejdřív potřebujete tu fúzi na to, aby se vám otevřely ty zadní dveře, protože jinak se z té stíhačky nedostanete. A pak potřebujete co nejvíc času k tomu, abyste z těch beden stihli rozbít co nejvíc, nevím, jaký je limit. Jestli 5, 10 000, to je jedno, ale rozhodně tam nemůžete jít sami, protože sami jste to viděli, nazbírám fúze a jestli bych rozbil 2-3 bedny, to za 1500 absolutně nemá čas jako vůbec investovat svůj čas, takže to není dobrý, to jsem jako čekal, že bude o něco snažší, to jsme jako, i když možná se vezmeme radši helikoptéru, co, ale to nevyšlo úplně podle mých představ, to jako, jo mimochodem my tu helikoptéru máme fakt pěknou, co, to je jak minule Štěpán utratil všechny naše peníze, vlastně to je podle mě naposledy, co jsme hráli Mad City se Štěpánem, takže já jsem úplně zapomněl, že tenhle ten skin je, on je jako pěkný, ale je strašně nevýrazný z dálky, ale stál ještě strašně peněz. No ale já si chci ty vydat na průzkum, co všechno se tady změnilo, protože minimálně ta továrna tam u toho letiště takhle rozbitá nebyla. A vypadá to, že se něco děje se sebkou, protože samozřejmě tahle tam se pojedem podívat, ale už se tady i po městě otevřely ty různý, jak se tomu říká, gejzíry? Gejzíry, že jo, prostě povrchový trhliny, z kterých jde pár a popřípadě stříká voda a... Wow, okay. Okay, to není vůbec špatný. To není vůbec špatný, otázka, k čemu to je. Já jsem se totiž hledal nějaký konspirační teorie a moc jsem toho nenašel. Vím, že tady v jednom updateu přibylo tohleto auto za 4 miliony, jo, sice to vypadá jako Batmobil, ale jako lidi 4 miliony už je to je šíleně moc. To je fakt strašně moc, to jako, to už je fakt hodně reálných peněz, anebo hodně času, jako extrémně hodně času strávených in-game. A nejsem si úplně jistý, jestli se mi to jako vyplatí investovat, ať už peníze nebo čas, za trošku lepší auto, to jako... Pokud byste chtěli, tak mi to tady napište komentář a pokud by tohle to video mělo nějakou raketu lajků, tak rozhodně něco z toho nakoupíme, ale jinak si myslím, že to úplně není to, co chceme. Ale ty gejzíry jsou tady takhle různě, tady ten altánek, to všechno tady bylo předtím. Sopka se nám podle mě rozlejvá víc a víc, trošku se divím, že to neudělalo nějaký special efekt jako v té vodě, protože tady přece mělo vzniknout jako cobblestone, ne? Víte proč vlastně? Láva, voda, cobblestone, to ví každý, to je, pokud jste aspoň trošku gamer, tak to chápete a rozumíte mi, ale hele, tady by se měli opatřit. Tady by se mohli jaký umřít, ale jinak se tady jako vůbec nic nezměnilo, prostě láva tady teče pořád, jo, ta špička je taky a já furt jsem jako zjelený, mě úplně štve, jak to extrémně dlouho trvá, protože to je prostě tajemství, který já už chci rozlušit, já už chci, aby se v té sopce otevřelo něco, nebo aby jsme zjistili, jaký smysl mají ty vzducholodě a tak podobně, ale hele, minimálně nám tady lítají meteority, nebo možná kusy lávy z té sopky, protože wow.
ta elektrárna to evidentně koupila docela dost. Koukám, že tady se jako vzniká nějaký nový Černobyl, protože... Hele, můžeme zkusit, sem zabije mě to? Ne. Ne, tak vypadá to, wow, tak to je, to je, jednak mi tady levituje helikoptéra, tak to možná, jo, ale jednak to jako vůbec nic nedělá dobře, ono přesně, tak to je s tou radiací, vy se začátku nevíte, že jste osvícený, ale počkejte, až za dva dny vám začne odehnívat maso z těla, to bude možná o něco nejpříjemnější, ale hele, tamhle vypadá, že taky něco je, wow, a tamhle dokonce, jak jsem to mohl minout, já jsem kolem toho pořád jezdil, já jsem to minul, protože tady uprostřed města máme taky meteorit nebo kus sopky a jo jasně, tady to úplně rozmlátilo barák, jak prostě vyšednou, ne, jak jsou schořelí, ježišmarja, no, takže wow, tady to vypadá, to je moc pěkný, to se mi fakt líbí, jenom škoda, že to tak dlouho trvá, protože já bych se fakt nejradši teď hned dozvěděl, co to všechno má znamenat, ale to se podle mě dozvíme až pozdějiš. Ty jo, hele, tady to taky sejmulo hodně, ty kráso, to je velký. Chci se podívat ještě na jednu věc, ale to budeme muset zaletět do krámu se zbraněma a chci to tady zkontrolovat, protože podle mě ještě nějaký ten předchozí update přibyly nějaký nový zbraně, tohle vypadá při starým a tohle taky? Takže počkejte, kde ona to bude? Tak to bude v basece? Takže podíváme se ještě tady k nám, protože ono některé ty zbraně, že jo, jsou jenom tady a ne v krámě, ale vypadá to, že tady taky není, protože co já hledám je samozřejmě tear gas. Ještě nejsem si jistý, nějaký možná slznej plyn, jo, bude to slznej plyn. A mám teda pocit, že on bude padat z beden. Takže bedny teď už mají jako opravdu význam, myslím, airdropy. Protože ve chvíli, kdy vám padne airdrop, tak teď už máte opravdu velkou šanci, vám z toho spadne něco zajímavého, že jo. Padá tam rotačák, padá tam ta railgana, padá tam teď i ten plyn, takže myslím si, že to všechno jsou jako dobrý zbraně. A já jenom tady mrknu, jestli náhodou nebudeme mít štěstí, aby jsme tady někde ten drop měli, ale nemyslím si, že má cenu na to čekat. Já si myslím, že si všichni dokážete představit rotačák. Nebo plyn, ale jo, to si myslím, že pro dnešek bude všechno, protože toho obsahu je tady dost, ale pořád jako hlavně mě prostě brutálně štve, že tady pořád nevíme, co s tou sopkou. Já už se fakt těším, kdybyste měli nějakou vaši teorii, nebo jste třeba věděli víc než já, což je samozřejmě možný, tak mi to rozhodně napište do komentářů. No a já se těším, teď se zase blíží sobota, většinou ty updaty bývají v sobotu, tak třeba se dočkáme nějakého nového updateu, kde konečně se s tou sopkou začne něco dít a začne to dávat smysl. Zatím je to tak jenom takový designový, ale těžko říct, co se všechno stane, ale já myslím, že se máme na co těšit, že určitě to bude mít co dělat tady s těma čárama, s těma znakama, s těma barelama, uvidíme, protože zatím se kromě tady jako demolice města a toho, že se změní jiná barva tady ty benzínky, jako nic moc neděje. Takže já vám děkuji moc za znovu, jste chtěli nějaký další jakýkoliv rady a tipy, tak mě rozhodně napište dolů. Já vám děkuji moc, pokud jste chtěli další videa z Robloxu nebo z Medcity, rozhodně lajkujte. Já vám děkuji moc, doufám, že si užíváte prázdniny, no a mějte se krásně, čau čau.